druhé dráze. Baumer to má pátá, stejně jako po té úvodní 50. Změna na čele. Dália Zevinová teď vede, po první 50 byla druhá, teď je první. Druhé místo je dělené. Tam je Kastelová a Menzingová. Pozor na Simonu Baumertovou. Baumertová teď bude průběžně na medaili. Poslední bazén, jak to bude se českou závodnicí, tak tento mezičas to dokazuje, ale rozestupy nám jsou minimální, musíme tedy držet palce. Minimální ztrátu má Simona Baumertová na bronzovou medaili. Ale tento poslední bazén už tak dobře nevypadá. Vypadá to na Aleši Kastelovou v dráze číslo 4. Bez medaile to bude, bohužel. Navíc tam jde dopředu také Španělka Daroková. Daroková možná bude na medaili. Jak to bude s tím dohmatem? Ano. Kastelová, Menzingová a Daroková. Poslední padesátka, bohužel, Simoně Baumertové nevyšla. Tam se to časové vůbec nepovedlo, 34 sekund a 23 setin. To je bohužel nejhorší padesátka ze všech 8 finalistek. Tedy myslím tu závěrečnou padesátku. Simoně Baumertové došly síly a nakonec se dohmátla šestá. Kastelová, ten na prvním místě, Menzingová druhá, Dároková třetí. Muñoz před chvílí získal první medaili pro Španělsko, bylo to zlato. Teď Dároková přidává bronz, Menzingová přidává také Němcům medaili, stejně taky Kastelová Francouzům. Follow the score of your favorite team live and find the latest results and features with Euroscore's live score. With Eurosport.com's free application available on tablets and smartphones, gain access to all the articles and videos from Eurosport.com, plus get the latest news in real time. Check out the latest results, fixtures and tables and follow your favorite sports events live. Some 3,000 kilometers covered as the quest for the pink jersey continues. The end of the Giro may be approaching, but some of the toughest riding still lies ahead. The body may be crying out for mercy, but this is no time to give in. To reach Milan, now's when winners dig deep. Tomorrow at 13:30, the Giro d'Italia, Stage 17, live on Eurosport. Ještě předtím, než se vydáme za poslední...